Tereska a Ušáček, Věra Hudáčková, Barochová. Teresčiny nové povinnosti a starosti. Očkovací průkaz, Myšponíkův denník a Teresčina velká zodpovědnost. Čte Martin Pařízek. Tereska teď měla spoustu práce. Musela totiž vyplnit Myšponíkův očkovací průkaz. Nejdřív napsala, jak se králíček jmenuje. Datum jeho narození neznala přesně, proto uvedla jen měsíc a rok, označila správné pohlaví a potom všechno dvakrát zkontrolovala. Protože očkovací průkaz je jediná legitimace, kterou králíček může mít. Takže bylo důležité, aby všechny údaje v něm byly správné. Nakonec do průkazu nalepila myšponíkovou fotografii a lepidlem mi zapatlala jen docela maličko. Odpoledne se rozhodla, že králičkovi založí deník. Bude do něj zapisovat, kolik přibral na váze, zaznamená všechno, co prožil a co nového se naučil. Vybrala si linkovaný sešit s pevnými deskami, který už dlouho zahálel v zásuvce jejího psacího stolu na první stránku nakreslila myšponíka poníka a obrázek se jí tak povedl, že ho každý hned musel poznat. Ale pro jistotu napsala jeho jméno ozdobnými písmeny ještě pod kresbu. To celé jí trvalo dlouho, protože králíček k ní co chvíli přiběhl a dotkl se jí čumáčkem. Teresku to zašimralo. Zasmála se a pokaždé se k němu sklonila a pohladila ho na hlavičce, kterou jí nastavil. Mazlili se spolu rádi, ale dnes to Terku zdržovalo od práce. Konečně byla hotová. Zaklapla deník a zjistila, že venku už se setnělo. Přesto se rozhodla, že mu ještě vyčiše srst, jak radili v knížce. Sotva však mišponíkovi zajela kartáčkem do kožíšku, jeho dobrá nálada byla rázem ta tam a nepomohlo ani uplácení granulkami. Brzy mu došla trpělivost. Frknul, kousnul Teresku do ruky a schoval se před ní v domečku. Tereska si stěžka povzdechla. Od rána už měla za sebou návštěvu veterinární ordinace, přípravu deníku, Krmení, výměnu peletek i vody, čištění klece a teď ještě vyčesávání srsti. Byla z toho všeho pořádně unavená. Najednou dostala strach, že sama všechnu péči o králíčka nezvládne. Maminku našla odpočívat v křesle. Vrhla se jí kolem krku a zeptala se: Mami, pomůžeš mi s myšponíkem? Vždycky, když to budeš potřebovat, slíbila maminka. Protože strčina hlasu zaslechla velikou úzkost, zvedla dva prsty a složila slavnostní přísahu. Na mou duši, na králičí uši a na vlastní svědomí. Terska se celá rozářila. Věděla, že se na její slova může spolehnout. Únava i úzkost byly rázem pryč. Večer maminka přišla dát Teresce pusu na dobrou noc. Chvilku zamyšleně sledovala, jak se myšponík hrabe v peletkách a hlasitě chroupe sedo. Co pak přitom můžeš spát? Divila se. Kdybys chtěla, mohli bychom přestěhovat klec třeba do kuchyně. Ale mě to nevadí, Polekala se holčička, že by mohla přijít o králíčkovou společnost. Hezky se mi usíná, když myš poníka slyším. Konečně nejsem v pokojíčku sama. Maminka nad tím nechápe vyvrtěla hlavou, ale klec už u Teresky v pokoji nechali. A teď už dobrou noc a sladké sny.